Vypadá to, že jsme včera na akciovém trhu zase měli další Black Friday. Pokud se podíváte na tu barvu, všude červená, to znamená velké výprodeje, velké slevy. Dobrý den, vítejte. Dnes se tu podíváme na podnik, který to včera odnesl pravděpodobně nejvíce. Je to podnik ze se sektoru technologií zaměřený na čipy a je to AMD Advanced Micro Devices, který se včera propadl snad o 13%. Vidíme to tady na webu Seeking Alpha minus 13,87%, potvrzuje to i Google Finance, stejná hodnota. Tady na tom grafu to vidíme, sice toto je další graf s tím horizontem od roku 2019, ale i tak je to dost velké, aby se to tady vykreslilo. Co vlastně spustilo tady ten velký jednodenní propad? Je to jednoduché, AMDčko oznámilo tzv. předběžné kvartální výsledky. Preliminary, to je ono a máme to tady před sebou. Ty oficiální můžeme očekávat na začátku listopadu. Toto je hlavně zpráva pro investory, aby věděli, na co se mají zhruba připravit, protože to úplně nebude takové, jak se očekávalo. Co tady tedy způsobilo tu paniku v úvozovkách, která donutila ty akcionáře odprodávat? Je to tady to oznámení. Že původní výhled byl takový, že tržby by mohly být 6,7 miliard dolarů. A ta nová verze toho odhadu je o 20% nižší, je to 5,6 miliardy. Toto se týká především jejich segmentu, který se nazývá klient, tedy osobní počítače. Oni to tady říkají, že očekávají nižší tržby z toho důvodu, že poptávky po procesorech do počítačů poklesly, takže to je ten důvod, proč by se tento segment měl propadnout. Detaily tady vidíme v té tabulce dole, která nám tu ukazuje všechny čtyři segmenty takto dohromady a tady vpravo vidíme meziroční nárůst. Takže jediný ten segment, který klesá meziročně, je tady ten klient o 40%. Všechny ty ostatní segmenty nám tady rostou. Datová centra meziročně plus 45%, gaming plus 14% a embedded plus 1500%, to jsou nějaké takové ty system on a chip nebo něco podobného. Je to hlavně způsobeno tím, že tam provedli akvizici toho Xilinx, takže to je ten důvod podle mě, proč to tady takhle brutálně naskočilo směrem nahoru. Ale vidíte, že meziročně, když to tady vezmete všechno dohromady jako totál, tak plus 29% i navzdory tomu, že ten klient se nám tady propadl. Může se ale stát cokoliv, i třeba ty ostatní segmenty mohou v dalším kvartále zpomalit, protože přece ta ekonomika teďka prochází nějakým tím obdobím těch problémů, takže můžeme prostě očekávat, že nějaký ten cyklus se tady projeví. Zatím se to projevuje asi jenom v tom klient segmentu, ale uvidíme, co to udělá i do budoucna. Toto by tedy byl ten důvod, proč se ta akcie takhle moc propadla během jednoho dne o těch 13%. Prostě trh se tady nechal vystrašit těmi předběžnými výsledky, které ukazují pro ten třetí kvartál o 20% nižší tržby z původních 6,7 miliardy odhadovaných na aktuálních 5,6. Ale ty hlavní kvartální výsledky si tedy poslechneme nebo přečteme až tedy na začátku toho listopadu. Já samozřejmě tento propad na těch akcích vítám, protože ten podnik se mi hodně líbí a chci ho mít v portfoliu ve větším množství. Takže vždycky, když můžu nakupovat za levnější ceny, mám z toho velkou radost a není to jenom tady u společnosti AMD, rád bych viděl i třeba něco podobného u Nvidia. Intel samozřejmě ten už se propadl hodně, to je jasné, ale začíná se mi hodně líbit za jeho současné ceny. Zrovna včera jsem dalším nákupem akcí AMD dovršil svoji pozici na takovou úroveň, kterou bych rád v portfoliu měl. Všechno další, co koupím navíc, už bude převažovat, takzvaně overweight, ale to mi nevadí, protože se mi ten podnik líbí. A možná, že už je období, kdybych mohl Třeba i kupovat těch akcí víc, protože ta cena tomu prostě nahrává. A vůbec by mě další propady nevadily, třeba na 50 dolarů, to by bylo úplně super. Jediný problém, který tady teďka mám, kromě drahého dolaru, je vlastně to, že těch akcí je ve Slevě strašně velké množství a já si můžu opravdu vybírat kvalitní podniky. Takže nechci se mi všechno hrnout do jednoho nebo dvou, třech specifických podniků ale rád bych to rozprostřel mezi tu kvalitu, která se teďka nabízí a pokud se ten trh bude propadat dále, tak ta kvalita bude ještě lepší, levnější a přístupnější a to se mi líbí. Jedna věc je tady jistá a to, že akce AMD nemůžou jít nekonečně dolů. Je to tam totiž omezené, lídá to tam nula a ta vás více dolů nepustí. Myslím si, že AMD zkrachuje ani náhodou, to je nepředstavitelné, to prostě nehrozí. Takže čím více se ta akcie bude zlevňovat, tím lépe pro nás, pro investory. Já bych strašně rád přivítal situaci, kdy bych mohl kupovat AMD třeba za ceny kolem 40 dolarů, Nvidia za 80 nebo za 60 nebo třeba Intel za 15. Já si myslím, že celý ten sektor je velmi dobře postavený pro budoucnost. Určitě nikam neodchází. A jeden nějaký rok nějaké cykličnosti trhu ho asi fakt nezničí, to nehrozí. Vzpomeňte si na rok 2021, co se dělo. Šílená euforie, všichni si mysleli, že akcie mohou jenom růst. Stones only go up, poletí na měsíc a další kraviny. Jenomže to dlouhého trvání nemělo, pravděpodobně to byla nějaká akciová bublina a ta splaskla. Dobře, je to i třeba vidět tady na těch samotných akcích toho AMDčka. No, a teďka se zdá, že se to dostává do toho opačného gardu. Mám pocit, že se tu mezi některými investory rozjíždí úplně zbytečná panika ohledně toho, že všechny akcie zkrachují, protože totálně zkrachuje ekonomika, přichází konec světa, nikdy už to nebude jako dřív a tak dále a tak dále. Já tomu úplně moc nevěřím. Já si myslím, že tento současný propad ekonomiky bude možná krátký tak jako byla krátká ta bublina roku 2021. Ale uvidíme, necháme se překvapit. Každopádně pamatujte si na tu základní poučku, která říká, že čím levněji akci nakoupíte, tím vyšší bude vaše zhodnocení a vy je chcete kupovat levně, když se bude AMD prodávat za dolar z nějakého úplně šíleného důvodu, tak kupujte. Ale takovou radost mi asi Mr. Market neudělá, abych mohl kupovat AMD za dolar. Pravděpodobně si to brzo najde nějaké své dno, Jestli to prorazí 40 dolarů, hodně, hodně bych se divil. Ten podnik je dnes úplně něco jiného, než byl v roce 2015-2016. Ten turnaround, tedy ta otočka směrem do růstu, se tady povedla naprosto špičkově, znamenitě a bez problémů dnes dokáže konkurovat velkým podnikům, jakými jsou Nvidia nebo Intel a ukusovat jim prostě podíl na trhu. To je něco, co se mi hodně líbí. No a nedávná akvizice Xilinx to vlastně jenom všechno potvrzuje. A ten současný propad je tady způsobený hlavně těmi obecnými podmínkami ekonomiky tím cyklem, kterým pravděpodobně budeme procházet. Ale v žádném případě to není proto, že by ten podnik byl špatný. Naopak je na tom hodně, hodně dobře. Je dost možné, že tady ty předběžné výsledky toho AMD vystrašily investory i v dalších podnicích v rámci tohoto sektoru nebo i jiných takže to mohlo způsobit prostě včerejší odprodeje ve větším množství, ale nám to zase úplně tak nevadí, protože my jsme tu proto, aby jsme kupovali levné akcie. Já bych tady k tomuto tématu už asi nic dalšího neměl, jenom jsem vám chtěl ukázat ten důvod, proč se akcie toho AMD včera propadly o nějakých těch 13% a je to proto, že vyšly ty předběžné výsledky pro třetí kvartál, které ukazují tržby o 20% nižší než byl odhad. Dobrá, ode mě by to bylo tedy pro dnešek takto všechno. Děkuji vám za váš zájem při sledování epizody, za vaši podporu a nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu, aby vám neunikly další epizody. Přeji vám tedy příjemný zbytek dnešního dne, hezký víkend a naschledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu, a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.